porosáci, takže bychom se šli koupat sem, ale ne, my nebudeme sem, nebojte. Já jsem tady před akvaparkem, prostě v Horažďovicích a za chviličku do něj půjdem a já pro vás něco sestříhám, ještě jednou vás zdravím a pokusím se něco natočit, i to, co si dáváme k papu a tak, ale nebojte, semka fakt nepůjdem, tam je voda divná, blivná, takže já už pomalu budu tamhle do toho akvaparku, jak říkám, takže se tam teda sejdem zatím. Já vám to tady ještě zaberu, takhle vypadá vlastně tady v Horažďovicích ten akvapark zvenka a my už si jdeme zaplatit vstup a tak. Tak my už jsme vstoupili teď do toho akvaparku, tady vidíte restauraci, prostě všude. No a teď si jdeme zaplatit vstup, ten se platí tady a potom půjdeme tam dále pana krále. Tak tady vypadají sprchy, nikdo tu není, tak vám to natáčím, že ano, tak můžete kouknout. A tady jdeme k bazénu, já si to takhle otevřu, tak přijdeme, tak tady máte skřínky, takhle vidět, tady je prostě něco pro děti, nějaký prostě to koupališťátko a tak. To vypadá to tu strašně moc nádherně, můžete se kouknout. Tak a já za chvíli už půjdu semkle tady do té vody. Tak jenom vám to tady takhle ukážu. Prostě že tamhle za chvíli půjdem a tak. Prostě potom ještě natočím těch záběrů víc. Jenom vidíte, že tady jsou schody, po kterých se tam jde a hluboký to tady vůbec není. Takže já už si jdu odnést foťák a jdu do vody. Tak právě si chystám do toho bazénu, takže se těším, jaká bude voda a tak už jsem tady vevnitř. Mám to tady strašně moc ráda. Vidíte, je to tu fakt moc hezký. Já si vám tak natočím pod tím bazénem a tak. Takže já vám jenom ukážu. Takhle se vstupuje krásně po těch schůdkách do toho bazénu a tady je ten bazén. Je ano, a já tam za chviličku skočím a nechám se natočit, snad se mi to povede, uvidíme. Pak je tady vstup po schůdkách, takže nikdo tu nemůže spadnout, hloubka tady taky žádná není. No, tak tohle mě tady zaujalo, tady vám ukážu, jak se tady koupají miminka a malí děti, to je něco pro mě. Tady to si musím prostě natočit. A já teďka vlezu do bazénu a uvidíte, jak plavu a tak. Já teďka skočím do té vody a je příjemně teplá, takže si to jdu užívat. A vidíte, tady nic není.
Já doufám, že jste si to užili, to moje plavání. Já vodu miluju, jsem rebel. Rebel. A jdu zase do vody, čau. Takže my tady teď sedíme v takové bazénové restauraci. Mají to tu fakt moc hezký. Vidíte, sedíme tady a tak prostě tady už mám takhle kofolu a tady je jídelák a já jsem si vybrala, někde tady je smažený prostě hermelín. No a takhle tu máme pohled krásně na bazén. Je to super trooper, určitě je to moc hezké. Tak my jsme si dali právě smažený hermelín, hranolky a nějakou oblohu a vypadá to fakt úplně super trooper, takže se už do toho jdu pustit a k tomu si dám tu kofolu, takže mňamky mňam. Tady jsem vám ještě chtěla natočit, že tady mají horolezeckou zeď. Vypadá to opravdu super, když na to koukáte z toho bazénu. Prostě paráda. Tady někdo skáče. Takže já už sedím v autě a už pojedeme domů. Aquapark jsme si úplně úžasně, senzačně, báječně užili. A já jsem si na cestu domů koupila ještě tady tu ledovou tříšť, protože to krásně osvěží. A tak jinak tady vidíte za mnou, všichni jsou tu s loďkama a je tady taková řeka, protéká Horažďovicemi a tamhle ještě pohled na ten akvapark. Takže jo, dneska už pro vás natáčet nic nebudu. Byl to prostě můj takový výlet do Horažďovic, do akvaparku. Doufám, že se vám tady ten pidi vlog líbil a že jste si to užili společně se mnou. Já si to teda strašně moc užila. Úplně jsem se tady uvolnila a přišla jsem na jiné myšlenky a tak dále, padakrál. Takže jo, tamhle nastupuju do loďky, koukám, jak bych si tam vlezla taky. Takže jo, mějte se fajn a bambala, baba.